To je ono. To potřebujeme. Odsud nás nevyfakujou. Kde je Éter? Dneska Lin nezabírá. Tady ho máme. Jo. Tak. No, proč ne? Jo. Ďábelský éter. Člověk se po něm chová jak vesnický vožrala z irského románu. Ztratíte základy motoriky. Vidíte rozmazaně, nemáte rovnováhu, stiskne vám jazyk. Mozek se v hruze zcvrkne. Lebka vůbec nekomunikuje s páteří. Zajímavý na tom je, že víte, že se chováte takhle příšerně, ale nic nezmůžete. Blížíte se k turniketům a víte, že až se k ním dostanete, musíte zaplatit $2, jinak vás nepustí dovnitř. Jenže stojíte u nich a všechno se podělá. Strčí do vás vzteklej rotarián a vy si řeknete, co se děje? Slyšíte sami sebe mumlat. Bez šuka, papeže. Nemůžu za Éter je perfektní droga pro Las Vegas. Vožralí tady zbožňujou. Voškubově. Jdeme, příteli, jdeme. Procpali nás turniketama a vevnitř nás vypustili. Dámy a